Milé divačky a milí diváci, letos jako kdyby vůbec nebyla okurková sezóna. Zdražování, a to nás teprve ještě to pořádné čeká, válka na Ukrajině a také přírodní katastrofy, sucho, požáry. I o tom více s Pavlem Sehnalem. Dobrý den. Krásný den všem. Před 20 lety, já si dobře pamatuju, co bylo, byly povodně. Kde jste tenkrát byl? Tak před 20 lety jsem byl v Praze, když byly povodně, a zachraňoval jsem svoje rodiče, které bydleli v Praze na Zbraslavi, a tehdy už ta voda stoupala vlastně den ze dne, takže jsem musel rodiče přestěhovat k sobě pomaličku se stalo to neštěstí, že celý jejich rodinný domek se dostal pod vodu, řekněme do výšky 2-3 metrů. Pro ty lidi to bylo neskutečné neštěstí, protože se pak vrátili po té, co voda opadla, tak se vrátili domů a vlastně všechny vzpomínky, fotografie, knihy, prostě takové ty věci, co si člověk skladuje pro celý život, prostě pro vzpomínky, to všechno bylo znehodnocené, rozmočené, jedna kopice bahna. Všichni byli zaskočeni, to je pomalu taková ta stejná situace, jako v zimě, když napadne sníh a říkáme si pro Boha, proč někdo neposlal ty úklidová auta, aby ten sníh zametli. Prostě silničáři jsou vždycky zaskočeni, aspoň tak nám to občanům připadá. A pamatujete si na památnou větu, že situace je nadmíru výtečná? A tehdy s těmi povodněmi vlastně ta situace mě připadá, že nebyla dobře řešena. Vlastně ty státní úředníci, kteří mají na starosti správu povodí a podobně, tak oni byli bezradní, oni nevěděli co a jak. Pak se následně ukázalo, že skutečně tam došlo k mnoha pomílením, že někdo tu vodu šetřil a pak ji vypustil na jednu a podobně. Takže bylo tam pochybení, nebyl připraven žádný takový scénář. A přitom jaksi je zřejmé, že tyhle ty přírodní katastrofy, že přicházejí a budou přicházet. Letos nás naopak sužuje sucho, sužují nás požáry. Myslíte si, že to má co dělat s globálním oteplováním, s činností člověka, nebo ne? Já se spíš řadím k těm lidem, kteří říkají ano, ty přírodní výkyvy, které teď vidíme, které jsou extrémní na obě dvě strany, buď prší moc, nebo vlastně vůbec, tak já si skutečně jsem na straně těch lidí, kteří říkají, ano, je to důsledek globálního oteplování, prostě, na kterém my, občané, populace vlastně žijící na této planetě, se nějakým způsobem podílíme. A jsem vždycky na straně těch, kteří se zastávají všech ekologických, rozumně ekologických řešení, abychom, já nevím, řeknu, třídili odpad, abychom prostě omezovali konzum spotřeby některých látek. Prostě hledejme způsob, jak ten náš vliv nás, lidí, na přírodu minimalizovat. V Praze čím dál tím víc upřednostňují cyklisty a čím dál tím víc vytěsňují auta z centra. Dělají to dobře podle vás? Tak ta města se musí nějakým způsobem propojovat, takže to propojení mezi městy je záležitost, která jaksi je na vládě, je na státu, aby ty velké dálniční tahy a komunikace nejvyšší třídy, aby je vytvořil. A pak samozřejmě na těch radnicích, na těch zastupitelstvech, aby se popasovali s tou dopravou v rámci té obce, městské části nebo města. A já spíš nejsem zastáncem toho bránit průjezdu a bránit třeba zastavení. Ty modré zóny mi připadají, že jsou diskriminující pro ty občany. Myslíte modré zóny, čili to je oblast, kde může jet parkovat jenom rezident a parkovat jenom rezident. Jenom věc, nebo parkovat jenom ten, kdo tam má jakési oprávnění. Já si myslím, že tohleto cesta není. A že by ta města se měla pomaličku v tomto smyslu přizpůsobit tomu objemu té dopravy a tomu třeba tomu parkování v klidu. Když vzpomenu příklad ze zahraničí, třeba Svatý Mořic, má obrovské to historické město, že na břehu jezera, ale je tam obrovský parking, který nepochybně nevybudoval majitel některého z penzionů. To město šlo tomu naproti a tu parkovací kapacitu tam vybudovalo. A takováhle smělá řešení, která by prostě umožnila tu dopravu, tak aby nedocházelo k těm zácpám, ale tak, aby ta Praha byla přístupná, aby tady nebyl problém, teda pokud ta rodina má potřebu do toho centra města zajet, aby tam neměli problém zaparkovat. Tahle ta velká řešení by měla hledat hlavně město Praha. Tak já si obecně myslím, že ta Praha je trošku chaoticky řízená. Je to skutečně taková slepenina těch koaličních stran, které teda ustály všechny útoky, Piráti s panem Hřibem a podobně, ale zase to byla trošku ta skupina těch lidí, o kterých jsem říkal, politicky zdatní, dokázali voliče uchlácholit svými sliby, ale pak z toho nic nezrealizovali. Pro připomenutí, že Piráti šli do těch pražských voleb, že postavíme v Praze milion, vysázíme v Praze milion stromů.
Já jsem panu Hřibovi v jednom rozhovoru jsem říkal, pane Hřibe, jak je velký strom? No, si představíte korunu velkého stromu, jak je to 5x5, 25 metrů čtvereční. Říkám, milion stromů, to je 25 milionů čtverečních metrů. To je víc pozemků, než vůbec Praha vlastní. Tak jsem mu říkal, to budete zalesňovat teda soukromé pozemky, tak si uvědomte, jak nesmyslný, pane Hřibe, ten váš volební slib pirátský těm Pražanům je. No ale občan to chtěl slyšet, líbilo se mu to, že teda postaví milion stromů, nepochybně jich milion nemohli postavit, protože by se do té Prahy ty stromy nevešly. Takže tady ta Praha byla chaotická, prostě byla se poskládána z lidí. To mluvíte o volebním období, které teď končí. Ano, to zná v čele s Piráty a Stopku a podobně. Takže teď samozřejmě ty nové volby možná budou více propisovat ty parlamentní volby tady u nás v Praze, ale já si myslím, že by tam skutečně měl být ten individuální pohled těch lidí. Například v Praze naše Aliance pro budoucnost je podporovatelem politického hnutí Praha bez chaosu, protože ten chaos už nám Pražákům připadal příliš veliký a tím pražským lídrem je pan Duriš, bývalý ředitel dopravních podniků, ten, který nikdy nic neukrad. Proč jsme ho dali do čela? No právě z toho důvodu, že nikdy nic neukrad, ale přitom té dopravě, díky tomu, že řídil ten pražský dopravní podnik, rozumí. A my si myslíme, že to je právě to spojící téma, které všechny ty městské části pražské spojuje, právě to, jak vyřešit dopravu. Tak proto jsme se rozhodli, že do čela té kandidátky spojující nás všechny pod tím názvem Praha bez chaosu, dáme právě člověka s těmi odbornými znalostmi, abychom potvrdili to, co tady občanům říkáme. Říkáme, pro nás není důležitý ten rozdavač koláčů a koblih prostě a jeho politická retorika. Pro nás je tam důležitá ta odborná vyspělost, ta odborná zkušenost. A jestliže dopravní téma je to, co bude silně rezonovat Prahou, protože nás to skutečně v Praze tíží, ta doprava, Tak proto dáváme do čela kandidátky Praha bez chaosu pana Duriše, bývalého ředitele dopravních podniků, protože ta čísla má v malíku. Dělal to mnoho a mnoho let, dělal to úspěšně a nikdy nic neukrad. A to je zase ta důležitost, ta osobnostní složka, že možná se méně hezky bude usmívat při rozdávání koláčů, ale zase za ním je ten čistý lidský profil. Jak by podle vás měla vypadat optimální nová radnice v Praze? Já myslím, že pro nás občany Prahy, pro nás Pražáky, by úplně nejhorší řešení bylo, kdyby v Praze vyhrálo ANO nebo získalo jakoukoliv koaliční pozici takovou, aby v té Praze mohlo vládnout. A teď to není nějaký osobní jakoby tady bitka mezi panem Sehnem a panem Babišem, ale uvědomme si, že dneska ta vláda, ta je antibabišovská, je tam ODS, KDU, ČSL, STAN a tak dále, antibabišovská. A my potřebujeme, aby to vedení té pražské radnice, aby v tomto smyslu trochu spolupracovalo, harmonizovalo s tou vládou, protože ta největší infrastrukturální stavba, která v Praze je před námi, to je ten pražský obchvat, který měl stát 100 miliard, v dnešních cenách možná 200 miliard. A je to stavba, přestože jako na území města Prahy, tak pořád je to tak významná stavba, že skutečně by měl zaplatit stát z těch peněz, které má na rozvoj silnic a dálnic. A to, co by bylo pro nás, pro Pražáky, nejhorší, je, kdyby se ANO dostalo do nějaké koalice, protože potom ten nesoulad mezi vládou a vedením Prahy by v podstatě zmařil tuhletu možnost, aby se ten pražský okruh v té čtyřleté volební periodě postavil. Ještě pořád si myslíte, že nebude zapotřebí zvedat daně? No určitě ne. Pokud ten stát zeštíhlí, tak jak my Aliance pro budoucnost říkáme, tak není potřeba ten aparát navyšovat. Stát se má postarat o některé základní funkce a neustále nabalování těch funkcí to zdražuje. Ceny energie půjdou nahoru, čeká nás podzim. Stát se rozhodl pomoci rodinám, jejichž hrubý příjem je do milionu korun a mají nezletilé dítě doma pomoci 5000. Je to systémové, je to chytré, lidé budou potřebovat pomoc, zejména chudší rodiny. Má to dělat stát? Mají to třeba dělat městské části? Kdo to má dělat? Jak tak to má je dělat? Je určitě správné, že pokud stát chce někoho dotovat, takže dotuje ty rodiny s dětmi. Tam jsem určitě na této straně, protože si myslím, že ta rodina, prostě to je předpoklad další prosperity. Takže je potřeba skutečně ty peníze, pokud ty někam dávat a zadlužovat ten stát, protože ty peníze si ten stát neumí vydělat, prostě ten stát se tam zadluží, tak vlastně
vlastně, pokud se má stát zadlužit, tak ať ty peníze posune právě k té mladé domácnosti, protože ona má tu perspektivu toho, že v budoucnosti bude vytvářet nějaké další hodnoty. Jestli a komu má stát pomáhat, no samozřejmě musí pomáhat všem, to je nezbytné, všem, kteří si dostali na hranici té potřeby, ale pořád je to o tom, že tohle téma je probíráno v těch novinách zleva, zprava, komu ještě by bylo potřeba přidat. A já tady pořád jenom zdůrazním to přeci není vůbec systémové řešení. My nechceme, aby polovina národa byla závislá na státu, abychom chodili s čepicí na úřady pro příspěvky. Ta politika státu by měla být orientovaná zcela opačně. To znamená, ať jsme prosperující společností, ať máme prosperující hospodářství, ať každý občan dostane ve své firmě, zaměstnání, prostě dostane tak hezkou výplatu, aby ho to uspokojilo, získal všech jeho potřeb. To je přeci smyslem. A ne to přetáčet přes státní rozpočet a zadlužovat další a další generace. Pojďme zpátky ke zdražování energií. Třeba Praha je hodně specifická v tom, že tady žijí lidé společně v nějakých bytových domech, v panelácích. A tam to šetření je mnohem těžší na tom jednotlivci, obyvateli té buňky bytové, než třeba když má někdo barák. Tak ten si může zateplit a může si tam topit dřevem. Ale co mají dělat lidé ve tom společném bydlení, zejména v Praze a vůbec v velkých městech? Tam, teď jsem správně řekla, v podstatě ten občan, který žije na vesnici, tak možná si zase koupí zpátky kamna, od souseda si koupí dříví a zatopí si a tím nějakým způsobem povyřeší vytápění té domácnosti, nebo si možná nakoupí uhlí, protože poptávky po hnědém uhlí zase rostou, protože ten občan reaguje přirozeně. Prostě když vidí, co se děje, tak si říká, musím se zabezpečit sám. Bohužel ten občan, který je v paneláku, tak může stokrát přemýšlet o nějaké fotovoltaice na střechu paneláku, ale to je řešení, který přinese jednotky procent do spotřeby toho domácností. Takže ta fotovoltaika není řešení pro sídliště. A tady nastává ta věc, a ta je dvojí. Zaprvé teda dodavatelé energií a plynu, například pražská energetika, prostě, tak tam musí být skladba toho vedení té společnosti taková, aby dokázali pro ten svůj zákaznický segment obstarat dostatek plynu a elektřiny a za dobré ceny, které dlouhodobě nasmlouvá. A já se tady domnívám, že tady došlo k takovému zděšení a pomalé reakci, že než se všichni zpamatovali, tak celý svět už si nakoupil a my Česká republika zase jsme v tom peletonu úplně nejpozdější. Prostě ty všechny velké nadnárodní koncerny, ty mají nakoupený plyn a energii na až do roku 2025-26. A může s tím něco udělat politik? V střednědobém horizontu si myslím, že je tady role municipality, obce, města, městské části, aby se na té energetické koncepci podíleli. Tak jako jsme si hovořili o tom, že město Svatý Mořic udělá velký parking pro celé město, tak si myslím, že je potřeba, aby ty velká města, aby začaly o té energetické koncepci mluvit ve spojení s těmi výrobci té elektřiny, protože udělat například nějaké tepelné čerpadlo, které vytopí panelák, tak to už je potřeba asi řešit v rámci té municipality, jestli teda obec poskytne nějaký pozemek, nějakou součinnost prostě v rámci stavebního řízení, aby to nějak podpořila a tak dále, abychom dokázali to napojit. A samozřejmě z té celorepublikové politiky ta cesta pro naši Českou republiku je jediná. Postavit další jaderné bloky v elektrárně Temelín a v Dukovany a současně začít připravovat, to je otázka jednoho, maximálně dvou let, kdyby tu legislativu bylo možno připravit, takzvaný malý atomový zákon, který by umožnil realizovat menší energetické zdroje na úrovni jednotlivých regionů. Protože když se podíváte na cenu elektřiny, tak tam jednu třetinu tvoří ta cena té elektřiny a dvě třetiny je ten distribuční poplatek za ten přenos. A v okamžiku, kdybychom těmi menšími zdroji si ty regiony obsadili, tak bychom teda významně zlevnili tu elektřinu, protože by tam nebylo nutno platit tu distribuci. A současně jde o to, že pokud ten lokální zdroj, bavíme se skutečně, ať to občan pochopí, o malém jaderném reaktoru, takovém, který postavili ve finském Kusamu, který je v Jakutsku, který postavili v Británii, firma Rolls-Royce postavil takový v Británii. Jsou to malé reaktory, představte si, o velikosti několika desítek metrů.
prostě jsou to skutečně má zařízení, tak tam je obrovská výhoda, že vyrobíte elektrickou energii, ale současně tepelnou, kterou přímo v tom regionu zužitkujete. Prostě, když se podíváte na Temelín, tak tam skutečně doslova topíme Pánu Bohu do oken, protože tam máme obrovské chladící věže a všechno to zbytkové teplo odvádíme do ovzduší a ohříváme planetu. Tak ne, malé zdroje, přizpůsobit legislativu a ve spolupráci s regionálními politiky, to znamená kraje, města, městské části, obce, řešit tu energetickou koncepci na úrovni regionu. Aliance pro budoucnost, již jste člen, má nějakou vizi do nadcházejících komunálních voleb? Ano, a je postavena právě na tom, že nestavíme ty kandidátky po celé České republice, to je tisíce kandidátek, stavíme v řádech třeba desítek a pouze tam, kde naši členové Aliance pro budoucnost splňujte náš požadavek na tu profesní zkušenost, na tu odbornost. Jsou regiony, kde je potřeba industrializovat, protože tam není dostatek pracovních příležitostí, takže jsou to některé třeba řekněme severní regiony, kde bohužel ty občané byli závislí na té předchozí koncepci a pokud se tam prostě pořád, nevím, řeknu, těžilo uhlí, tak prostě ten region byl zatížen tou těžbou uhlí a těžko nějakým způsobem rychle přeměnit. Tak skutečně tam je potřeba asi hledat tu podporu v tom, aby se těm občanům nabídlo lepší, jiné, modernější zaměstnání, aby se ten region mohl industrializovat v tom slova smyslu, že tam tedy najdou moderní a zajímavou práci. Čili tam je vize, přivedeme moderní možnosti zaměstnání. My tomu říkáme práce v místě bydliště, že bychom chtěli, aby ty občané měli možnost pracovat někde v místě svého bydliště, což konec konců platí i na Prahu, protože jsou zase naopak městské části v Praze, například Jižní Město, kde 100 000 obyvatel, ale prakticky velmi nízké možnosti zaměstnání. Ty lidé jezdí do centra Prahy za prací, takže tam je to třeba zrovna městská část, kde by stálo za to postavit nějaké kanceláře, případně nějaké smíšené využití v těch areálech, aby tam byla i částečně výroba, protože přiznejme si, ne každý chce být úřední, někdo taky má šikovní ruce a chtěl by s nima pracovat ve službách nebo ve výrobě. Čili v té vizi figuruje možnost realizace práce, výdělek, postarání se o sebe, je to ano. Tak? Šetřit má stát, ne občan, ať si opasek utáhne stát a ne občan, takže jestli dneska třeba i ta obec nebo městská část vybírá zbytečně vysokou daň z nemovitostí a pak ji utrácí za nesmysly, tak to k tomu zdražení došlo během posledních 4 let někdy až na dvojnásobek, no tak je tam určitě prostě k tomu zase tu daň z nemovitostí třeba snížit a tím vrátit ty peníze do těch peněženek těch občanů, aby oni měli zase na tu navýšenou spotřebu právě v těch věcech, o kterých jsme se bavili. Ale nemyslíte si, že by měl tak trošku šetřit i občan, že jsme mnohdy žili docela rozmařile, zbytečně nakupovali a podobně? Občan šetřit bude, nic jiného mu nezbyde, pokud má z čeho. Pojďme otočit tu prioritu. Nejdřív začíná ten stát a až pokud se ukáže, že už ten stát nemá skutečně na čem ušetřit, no tak pak teda jako musí začít šetřit občan, ale to vlastně vůbec není smyslem. Smyslem je naopak vytvořit fungující hospodářský celek, aby ta země dokázala občanům nabídnout kvalitní zaměstnání s dobrým výdělkem. A to je ten cíl, ke kterému bychom měli všichni směřovat. Děkuji za rozhovor. Mějte se krásně a hezké léto všem.